Jen 5 minut od centra Plzně vzniká ambiciózní projekt luxusních rodinných domů. Plzeňské Radčice nabízí kromě uchvatného výhledu a veškeré občanské vybavenosti také nádhernou přírodu, která je zcela obklopuje. Domy jsou zasazeny do jižního svahu nad údolím řeky Mže a i přes vynikající dostupnost centra sem ruch města nedosáhne. Celý projekt byl navržen s důrazem na soukromí budoucích vlastníků. To umožňuje zasazení do svažitého terénu, neprůhledné pevné ploty a důmyslné umístění domů na pozemku. Čím mě tento projekt opravdu nadchnul, je jeho celková charakteristika. Mluvíme zde o standardu, který nabízí zcela novou úroveň bydlení. Atriové rodinné domy jsou navržené a stavěné především s důrazem na kvalitu a garantují nevšední zážitek z bydlení. Dokonalé využití zastavěné plochy a promyšlené dispoziční řešení domů jen podtrhuje velkorysé prosklení s nádherným panoramatickým výhledem do zahrady i okolní krajiny. Vše je zde špičkově navrženo s důrazem na tu nejvyšší možnou kvalitu. Celkově domy jsou na nejvyšší technologické úrovni. Velkoplošná okna prosvětlují interiér po celý den, ale v případě potřeby je snadno zastíníte venkovními žaluziemi. O úsporný provoz se stará tepelné čerpadlo a inteligentní řízení spotřeby energie. Lepší bydlení v Plzni nenajdete, takže vůbec na nic nečekejte, vezměte telefon a budu se na vás těšit na osobní schůzce.